Česká republika bude mít již za pár týdnů první námořní historickou plachetnici. Nepůjde o žádného drobečka, ale o 130-tunový kolos ze dřeva, který bude brázdit světová moře a oceány. V egyptském Suezu si stavbou kopie korzáckého korábu z 18. století plní klukovský sen parta nadšenců z Čech. Loď se jmenuje La Grace, neboli Půvabná. La Grace je obrovským mezníkem v mém životě. Já jsem sněl už jako malej kluk o pirátský lodi a potom, když jsem začal profesionálně být námořníkem a plavit se po mořích, tak jsem vždycky chtěl starou loď, která by měla duši. Dneska jezdím lodě všechny možný, od soukromých lodí, námořní jachty všech velikostí, ale loď jako je La Grace, takových je na světě málo, protože je dřevěná a má duši. Celková dílka toho trupu je něco málo po 24 metrů, tak aby splňovala nejnutnější předpisy a stala se tak největší možnou námořní jachtou v České republice, tedy 24 metrů trup. Celková délka potom bude 32 metrů i s členem a těma všema dalšíma věcma. La Grace je kopií lodí z 17. 18. století. Je to loď Augustina Hezmana a loď, která patřila významnému českému mořeplavci. La Grace byla i pirátskou lodí a proto k ní máme ten zřelej vztah, protože miluju Karibik, rád se tam vracím a hrozně bych si přál, aby příštím roce se tam La Grace podívala. Tady v tomto místě bude kormidlo a odsud bude kormidelník sledovat ten nádherný pohled dopředu. Tady budou ty řady plachet, úplně to vidím, jako když to pluje dneska. První člověk, který by tu loď měl řídit, budu já, protože tohleto právo si chci nechat, hrozně se na to těším. Dlouhý léta se plavím po mořích už od roku 82, v podstatě i jako malej kluk jsem začínal. A doufám, že nebudu poslední, který se na ní bude plavit. Předám ji dalším a doufám, že se bude plavit hodně let. Na lodi budou vedle stálé posádky vždy po několik týdnů či měsíců žít zájemci o výcvik námořních dovedností. Černožluté plavidlo se bude pyšnit plachtami o ploše 500 čtverečních metrů a motorem o výkonu 420 koní. Uvnitř lodi bude moderní navigační technika, stejně jako zázemí pro cestující. Tady jsou kabiny pro hosty, každá z nich o 2 až 3 lůžkách, k tomu záchod, sprcha, sociálka a na té levé straně je kuchyň. A tohle jsou dveře do kapitánské kajuty a taky do společenské místnosti pro první třídu. Trochu jako Titanic. Jen doufám, že se nikdy nepotopí. Josef Dvorský spolu s kamarádem Danem Roseckým začali La Grace stavět v Egyptě s pouhým 100 tisícem korun v hotovosti. Do lodi vkládají veškeré vydělané peníze. Jednou bude mít hodnotu přes 30 milionů korun. S rodinou je to vždycky hrozně těžký. Nejdřív bylo potřeba přesvědčit manželku, že tahle ta kupa dřeva stojí takový ohromný peníze a že je potřeba investovat. Ale já mám v životě to štěstí, že moje žena se mnou 7 let plula po mořích a brala si námořníka, takže to trošku musela chápat. Co si umané, co si prostě vymyslí, tak zatím jde a toho dosáhne. To já jsem úplně jiná, já jsem hodně váhavej typ, hodně o všem přemýšlím. Já sama o sobě bych teda asi se do ničeho takového nepouštěla. A k tomu je potřeba velká vytrvalost, odvaha a hlavně ta víra v to, že to prostě dopadne, že se ta loď postaví a že vypluje. La Grace by měl na jaře pokřtít slavný filmový pirát Johnny Depp spolu se svou dcerou. Pak koráb vypluje na legendární závod historických plachetnic podél pobřeží Řecka, Turecka a Bulharska. Já tady vidím tu loď v každém z těchto stromů. Ty stromy jsou mnoha set letý a pamatujou strašně hodně. Možná i Augustina Hezmana, jehož repliku lodi stavíme. Každopádně v těch stromech je cítit ohromná síla a já věřím, že ta síla přejde i do té naší lodě.